Vítejte u mého dnesního videa ze hry Racing Masters. Jeste před videem vám chci říct, se omlouvám ze dnes, za mne bude mluvit AI, jsem nachkazený a zním jak pizza. Nezapomeňte dát odber a like, moc jsme to podpory díky. Takže jak už zní název tohodle videa, tak je mou otázkou, jestli je doopravdy Racing Masters lepší jak Forza. To dnes zjistíme. Všechno, co v tomto videu řeknu, myslím z vlastního názoru a nejsem podplacený Škoda. Mám tady svoje nádherné BMW a ty detaily jsou crazy, můžete se dívat i detailně, v těch autech je crazy. Zvuky jsou dobrý, takový mit, ale co čekat je to mobilní hra, ale na to, že to je mobilní hra, tak je to moc detailní. Pokud chcete videa i z Forzy, určitě napište do komentáru. Jsou tady 4 mapy, nebylo, když jsem začal hrát. Alpy, Korea, nějaký post s přístavem a Čína. U Číny píšou, že to je krásný, tak uvidíme. OMG, to je hodně hezky ty detaily a ty světla. Hejbou se i ty ohnostroje. Hejbou hezky. Plynu 60 fps nějak tak. Teď hraju na Xiaomi, Poco X6 Pro, takže pohoda. Ty ruce, možná to je kvůli těm tlačítkům, zkusí nezměnit. OK, už je to trochu lepší, ty zvuky jsou taky dobrý, nadhera. Ne, sakra, nevidím na brzdu. Sorry, vy s tím stejně nic neuděláte, takže fuck you. Borci, co tady dělejte? Dobrý ksár mít. Jo, a můžete tady chodit a má to docela v pohodě, i animaci dvery. Dobrý auta, hodně v pohodě. Hej, neflexi, neslapej mi po auto. Lul, vy se můžete opřít i auto dobrý, tyjo, asi máme novýho kamose, lol. No dobré, zkusíme ten Viper. A jo, vlastně vy pak můžete sundat i střechu a jo, tak jo, jedem, ale je tady docela hodně možností. Ty zvuky jsou dobrý, ale sorry za to, že nejdou slyšet zvuky, to určitě napravím do příštího videa. Nebourej do mne. OK, berem Mustanga, jo, zní to jinak i vevnitř. Takový to stlumení, ale to zatacení bych možná trochu upravil, kdybych byl ten vývojář. OK, jsme zpět, tak berem Aston Martin, který má hýbající spoiler, ale zní to hodně v pohodě. To je zatím moje hodně oblíbené auto, takže mapu hodnotím tak takových 9-10, hodně dobrá mapa, jo, a to by bylo pro tohle video. Všechno nezapomeňte hodit like, odber, ať mám na lepší mikrofon, díky a kus.